Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Archivy hovoří. Dnes se podíváme na ohlasy, na článek prezidenta Ruské federace Vladimíra Vladimiroviče Putina, který vyšel 19. června 2020, tedy minulý pátek, a který způsobil značný rozruch. Těch ohlasů je mnoho, my času zase tolik nemáme, tak se k tomu možná ještě někdy vrátíme. A dnes se podíváme na článek či takovou analýzu určitou, kterou provedl pan Jan Kempl. Ten článek vyšel na Nové republice 22. června a má titulek Jan Kempl, Patrušev, Putin a pandemie. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Zatímco nám příroda posílá vodu, antibabišovci tvoří mediální vlny v naději, že jsme tou premiéra z rybářské pramice. Chtějí se jí zmocnit, aby mohli sami lovit v mělké, částečně zatopené kotlině, krmit se věčnými dluhy Evropské unie a Evropské centrální banky a odvlékat pozornost voličů od mnohem zásadnějších výzev, než je sám premiér. Ten, dokud se bude točit jako větrný kohout, přežije české a právně nezávazné europarlamentární blnobytí s pomocí svých loutkovodičů. Zatímco lze najít v médiích něco o a z příspěvku prezidenta Putina nazvaného 75 let velkého vítězství, společná odpovědnost za historii a budoucnost, nenašel jsem nic o důležitém interview v Argumenty a fakta z 10. června tohoto roku Nikolaje Platonoviče Patruševa, který se narodil v roce 1951, generálního tajemníka Bezpečnostní rady Ruské federace. V interview v době aktuálních sociálně-rasových nepokojů v USA se Patrušev mimo jiné věnuje blnobytí v Ruské federaci. V ní se již celá desetiletí snaží ruské páté kolony a další blnotvůrci v závorce mediální, umělecké, průmyslově, finanční a úřednicko-ministerské změnit režim s pomocí západních financí a instrumentů. Zmiňuji se o ruském vnitřním vlnobytí, protože za prvé zesiluje v předdveří hlasování o změnách ústavy Ruské federace. Za druhé vznikají další takzvaná učební centra pro nezávislé novináře v bývalých republikách Sovětského svazu, v závorce částečně i s účastí českých vlnotvůrců. Za třetí, někteří vůdci V4 a Pobaltí projevují symptomy různých patologií, včetně demence a krátkozrakosti. Za čtvrté, vnitropolitická situace v Ruské federaci má a bude mít, nezávisle na tom, kdo bude na pramici v České republice přímý a nepřímý vliv na vnitřní a zahraniční politiku České republiky. Tak s těmito body nelze než souhlasit a jedeme dál. Proto z interview Nikolaje Patruševa připomínám několik subjektivně vybraných témat. Poté se vrátím k příspěvku prezidenta s náznakem toho, co nenapsal v článku, co má ale zahraničně politický význam v době postpandemické. Za prvé, v období let 2015 až 2019 obdrželi NGO působící v Ruské federaci politicky, nehospodářsky nebo takzvaně projektově aktivní oficiálně ze zahraničí nejméně 4 miliardy rublů, to znamená cirka 55 milionů euro. NGO to jsou zřejmě takzvané neziskové nebo mimovládní organizace. Za druhé, roste snaha znehodnotit ruské duchovní a morální hodnoty.
Za třetí, potvrzuje se, že přirozená záměna ve vedení státních, privátních a NGO organizacích mladou generací 27 až 30 let je ukončena. Záměna vedení na střední úrovni 30 až 40 let bude ukončena k roku 2026 a záměna vyššího a vysokého vedení 40 až 50 let do roku 2036. Uvedené připomíná, že se nesmí ignorovat skutečnost umožňující uměle urychlit proces záměn na vysoké politické úrovni. Dokazují to nepodařené revoluce v Uzbekistánu v roce 2005 a Bělorusku 2006, podařené v Gruzii a na Ukrajině a zatím nepodařená revoluce v předvolebním Bělorusku. Ve všech případech intervence do vnitřních záležitostí státu se aplikuje dvojí tlak na informačně propagandistické a politicko-diplomatické úrovni. Když tlak nestačí ke změně režimu bez krve prolití, aplikuje se scénář, který používá národní, etnické a rasové rozdíly a nespokojenost. Vše je doprovázeno tvorbou nepřítele v oficiálních dokumentech USA, NATO, v poslední době i Evropské unii. Akcentuje se nedodržování mezinárodního práva, lidských práv, morálních norem státy, v závorce Ruská federace, ČLR, a diskreditací jejich politického vedení, včetně prezidentů Putina a Xi. Oba z převážně objektivních důvodů, o kterých se dnes nebudu rozepisovat, zvládli pouze částečně zkrotit korupci materiální i nemateriální, na míru dovolující ji kontrolovat tak, aby nepředstavovala ohrožení bezpečnosti státu. Nezvládli ale vybudovat vlastní silnou mediální strukturu, schopnou oponovat 5 hlavním informačním pramenům Západu a praktikovat národní diplomacii, která by umožnila přesvědčivě prezentovat srovnání hodnotových, kulturních a jiných civilizačních rozdílů. Příspěvek prezidenta Putina zveřejněný v National Interest kompenzuje nezvládnuté. Reakce ministerstva zahraničních věcí Velké Británie a Polska a ticho. Například ministerstvo zahraničí České republiky, ticho například ministerstva zahraničí ČR, potvrzují aktualitu a pravdivost hlavních tezí příspěvku. Ano, toto je pravda, o tom hovořil již nejednou i Igor Panarin, který říkal, že všechny ty kanály, prakticky takové ty větší, že jsou protiruské a že dávají zprávy hlavně ze zahraničí, těch ruských je pár a z těch, kterých dávají o Rusku, takže je, já nevím, 90% negativních, takže vlastně proti Rusku nějakým způsobem cílících na snižování sebevědomí, ponižování a podobně a jenom, myslím, že tehdy říkal ze 7 zpráv jenom 2, že byly neutrální a 1 kladná, nevím přesně, jak už to bylo, ale před časem o tom také hovořil a označoval to za velké mínus. Bohužel to je realita nejen v Rusku, ale i u nás a prakticky všude na světě. Zkrátka a dobře, mediální sféra je prozatím ještě téměř ze 100% ovládaná americkými státními elitami, nebo dejme tomu z 80%, abychom zase nepřeháněli. Pokračujeme v článku. Jestliže Putin píše, že je důležité sdělit potomkům připomínku, že vítězství nad nacismem získal především sovětský lid, že v tomto hrdinském boji zástupci všech republik Sovětského svazu stáli bok po boku, to Britové uvádějí jako první sebe, na druhém místě spojence USA a Francii a poté až Sovětský svaz.
vědomě manipulují a nepřiznávají, že základní příčiny druhé světové války do značné míry pramení z rozhodnutí přijatých po první světové válce. Němci byli přímo tlačeni do nové války západními zeměmi, především Spojenými státy a Velkou Británií. Poláci neradi čtou, že na rozdělení Československa se podílelo Polsko společně s Německem. Británie a Francie v uvozovkách odhodili na milost či nemilost tuto zemi, že Mnichovská dohoda sloužila jako spouštěč, po němž se velká válka v Evropě stala nevyhnutelnou a že hlavní věc, která předurčila druhou světovou válku, byl státní egoismus, zbabělost, schovívavost vůči agresorovi, který získával sílu, nepřipravenost politických elit na hledání kompromisu. Všechny přední země v té či oné míře nesou svůj podíl viny za její začátek. Jestliže, cituji, usnesení o důležitosti zachování historické paměti pro budoucnost Evropy, schválené Evropským parlamentem dne 19. září 2019, přímo obvinilo Sovětský svaz spolu s Německem z rozpoutání druhé světové války. To ukazuje na vědomou politiku destrukce poválečného světového řádu, tak včerejší usnesení Evropského parlamentu týkající se střetu zájmů premiéra Babiše představuje vědomé vměšování se do vnitřních záležitostí České republiky, do probíhajícího trestního šetření a ignoruje princip prezumpce neviny. Tu by měl prožívat premiér Babiš nehledě na skutečnost, že není anděl a dobře ví, kdo mu stojí za zády a kde je anakonda. Pro představitelnou budoucnost s hybridní válkou tvořenou prvky smart, soft a hard zcela určitě platí Putinova slova. Zapomenout na poučení z historie se nevyhnutelně změní v těžkou odplatu. Rusko bude hájit pravdu na základě zdokumentovaných historických skutečností, bude i nadále čestně a nestranně hovořit o událostech druhé světové války. Projevy historického revizionismu na západě týkající se tématu druhé světové války a jeho výsledku jsou nebezpečné, protože cynicky narušují chápání zásad mírového rozvoje stanovených v roce 1945 na konferencích v Jaltě a San Francisku. Z uvedeného vyplývá, že nás čeká těžká odplata a je zcela jedno, zda a jak ji budeme hodnotit. Ta poslední věta, to už je komentář pana Kempla. Předtím to byl výňatek z toho článku Vladimíra Putina. Putinem navržený summit pěti zemí stálých členů Rady bezpečnosti OSN, Rusko, Čína, USA, Francie a Velká Británie, bude hrát důležitou roli při hledání společných odpovědí na moderní výzvy a hrozby a prokáže společný závazek duchu aliance. Zase to byl citát z toho článku a pan Campbell k tomu říká, Putinem navržený, teď to jsme přečetli, co ten summit, patří do kategorie odplaty. Představuje výzvu a tudíž příležitost vzít do ruky rozum. Spíš do hrsti tedy. V každém případě přijetí návrhu na summit nebo jeho odmítnutí bude mít následky, které jsem indikativně popsal v posledních příspěvcích a nedávném interview pro Parlamentní listy. Ano, pan Campbell měl velmi dlouhé, obsáhlé interview, bylo to nesmírně zajímavé, ale nevešlo se nám to do vysílacího času. Pokud byste měli zájem, tak ten rozhovor na parlamentkách najdete, je to tak týden, 14 dnů spíš staré. Titulek příspěvku. 75 let velkého vítězství, společná odpovědnost za historii a budoucnost,
představuje podle mé interpretace ohlášení ideového a politického vůdcovství Ruské federace na již probíhající postjaltské uspořádání světa. To přesto, že v textu o něm není přímo ani slova, že se válčí na různých frontách bez konce na horizontu v různých částech světa a častěji se objevují zmínky o nástupci Putina a o době postputinové. Asi spíš postputinovské. V této souvislosti neuškodí proto si připomenout, že každá válka končí dočasným mírem se změněnými pravidly hry, vztahy na globální, regionální a lokální úrovni a kardinálními nebo i kosmetickými politicko-hospodářskými změnami. Z historického hlediska platí i dnes, že vítěz na bitevním poli není vždy vítězem ve válce a že politickým vítězem je obyčejně ten, kdo nebojoval, kdo organizuje mírový kongres a kdo formuluje jeho program a obsah. Stačí si připomenout Berlínský kongres od 13.6. do 13.7.1878, podívat se na alegorickou mozaiku v britském ministerstvu zahraničních věcí věnovanou výsledkům první světové války, nebo tři konference s účastí Stalina 1943 v Teheránu, 1945 v únoru na Jaltě a červenci téhož roku v Postupimi. Ale i skutečnost, že Západ nemohl vojensky porazit Sovětský svaz a proto začal okamžitě vést studenou válku. Po jejím ukončení začal s informačně propagandistickou a finanční, má na mysli válkou zřejmě, doprovázenou vojenskými konflikty na periferii SSSR a Ruské federace. Někteří strategové si i dnes myslí, že když nedošlo k vojenské porážce v první a druhé a došlo k Pyrrhovu vítězství ve studené válce, že dojde k porážce Ruské federace s pomocí hybridních forem války. Zapomínají přitom, že globální řád západního typu je možné implantovat pouze v poražených a Západem ovládaných nebo od něho jinak závislých státech a regionech. Pandemie v závorce strachu z koronaviru a metastází dokazuje, že Ruská federace má rozvojeschopnou hospodářskou soběstačnost, plnou vojenskou obranyschopnost a omezená finanční suverenita Ruské federace je na cestě ke svému konci z objektivních důvodů, především kvůli změně paradigmatu. Ten umožňuje současná čtvrtá válka Západu proti Ruské federaci. Prvky této války obsahují kromě jiných snahu o přepis historie ze strany Západu, tím i snahu o změnu postjaltského uspořádání světa. Putinův příspěvek je jedním z kvalitních instrumentů Ruské federace ve válce o budoucí uspořádání světa. Proč? Za prvé, Putin ví, podobně jako mnozí z nás, že zkušenost je učitelkou všech věcí. Zmínka o dopisu Winstona Churchilla z 27. září 1944 Stalinovi, o projevu Franklina Delano Roosevelta, 32. prezidenta USA k národu z 28.4.1942 a v neposlední řadě nesouhlas Stalina s nabídkou Hitlera z listopadu 1940 přičlenit Sovětský svaz ke Třetí říši. Tak to snad ne, přičlenit SSSR ke Třetí říši. Tady to je špatně formulované, tady spíš má být připojit, nebo aby se Sovětský svaz připojil ke Třetí říši, fašistické Itálii a militaristickému Japonsku. V příspěvku jsou jasnou výzvou moderním historikům a politikům. Výzvu představuje i faktologická zmínka o bitvě o Rževo.
Ta probíhala od října 1941, podle české Wikipedie od 8. ledna 1942 do 31. března 1943 s frontovou linií mezi 200. až 250. kilometrem a společně s druhou Rževskou bitvou, zvanou Operace Mars, se často označuje jako Rževský mlýnek na maso. Padlo v nich v těch bitvách 1,154,698 lidí, z nich bylo 392,000 bojovníků a vojenských velitelů. Zmínka o bitvě o Ržev je výsostně symbolická, má totiž přímé spojení s bitvou o Moskvu, Stalingrad a Kursk. V kontextu zmíněné bitvy, jejího spojení s dalšími a reakcí MZV Velké Británie a Polska na příspěvek je nezbytné si uvědomit, že během druhé světové války Sovětský svaz ztratil každého 7. občana, Velká Británie každého 127. a USA každého 320. Za druhé, levicové a neoliberální globalistické myšlenky ztrácejí přitažlivost na samotném západě. Vedle možnosti občanské války v USA nevylučuji podobnou, včetně vnitroevropských konfliktů v některých členských státech EU. Proč? Protože vykoupit si blahobyt nevídaným zadlužováním států s pomocí Evropské unie, nemající vlastní zdroje a s občany na cestě do bezpráví, jak se o to snaží Evropská komise, se nepodaří. Za třetí, skutečnosti, že carské Rusko, Sovětský svaz a Ruská federace nikdy nevedly války s cílem rozšíření teritoria, nikdy se nesnažili o úplné zničení protivníka a v podstatě se chovali korektně ve vztahu k uzavřeným smlouvám, že OSN má funkční problémy, Rada bezpečnosti není jednotná a pandemie vyžaduje spolupráci a jednotu, využil prezident Putin k návrhu nového uspořádání světa bez nespravedlností obsažených ve Versajské smlouvě. Summit 5 zemí stálých členů Rady bezpečnosti OSN, Rusko, Čína, USA, Francie, Velká Británie, bude hrát důležitou roli při hledání společných odpovědí na moderní výzvy a hrozby a prokáže závazek duchu aliance. To je ještě jednou citace z toho článku Vladimíra Putina a právě z těchto jeho slov, z těch, myslím, že to byly poslední dva odstavce, jasně vyplynulo, že ta Jalta 2, o které se už dlouhou dobu hovoří, zřejmě skutečně může být už brzy na pořadu dne. To byla jenom moje poznámka a pokračujeme ve čtení. Kromě toho v příspěvku existuje nevyslovené, nacházející se mezi řádky a slovy, které má často mnohem větší význam. To proto, že velcí politici nedělají nic náhodou a jenom, aby něco udělali. V daném případě je proto nutné se ptát, proč prezident napsal příspěvek, komu je určen, zveřejňující médium a dobu zveřejnění. To všechno je potřeba vzít v úvahu a přemýšlet nad tím, tak je to asi myšleno. Pokusím se dát na otázky krátkou odpověď, píše pan Campbell. Zcela určitě to není proto, že by se u prezidenta Putina probudila láska k historii válek. Není to ani láska k pravdě, ke které se hlásí česká kotlina od 30. března 1920 heslem Pravda vítězí na vlajce prezidenta i současné České republiky. Nebo láska mstít se oponentům. Láska mstít se oponentům, no zvláštní obrat, ale on, pan Campbell, žije už dlouhou dobu v západním Německu, takže tomu odpustíme, smyslu rozumíme.
kterých se nahromadilo doma i v zahraničí více než dost za léta u moci a v Kremlu. Ve hře není ani zájem o propagandu vlastní osobnosti a politiky, kterou západní elity oficiálně nenávidí, neoficiálně zcela určitě respektují nebo dokonce mu závidí. Není to ani snaha dohnat kulaté 70. výročí ukončení velké vlastenecké války, k jehož oslavám nic podobného prezident neudělal. Co bije do očí je skutečnost, že prezident se neobrátil k široké, ale ke specifické veřejnosti analytiků, intelektuálů a elit. To vše v jejich hnízdě. Odpověď tiskového mluvčího Peskova je jasná. Orientovali jsme se na solidní vydání, které čtou solidní a vzdělaní lidé. To bylo zřejmě na otázku, proč ten článek vyšel právě v National Interestu. Na druhé straně zvolená elektronická verze, ne papírová, dokazuje, že se jedná o příspěvek s perspektivní výchovně vzdělávací hodnotou určený mladší a mladé generaci. Nic nezmizí z elektronických médií, což nelze tvrdit o papírovém dokumentu. Přestože se jedná o příspěvek s výchovně vzdělávací hodnotou, nelze hovořit o tom, že je určený pouze zmíněným generacím, které vyrostly a vyrůstají tak, jak vyrůstají vně historických kontextů, faktů a realit. Příspěvek je nepřímo určen i vládnoucím elitám Evropy, slouhům USA a korumpujícím strukturám. To potvrzuje mlčení evropských elit ke dni práce na příspěvku 19. června, tedy má na mysli ten svůj příspěvek asi, když na něm pracoval pan Campbell, americkým, francouzským, britským, polským a německým elitám Putin pročistil uši, aby lépe slyšeli to, co nechtějí slyšet. Za prvé, pravdu o roli Západu v přípravě války s největším počtem obětí, holokaustem a pokrytectvím. Za druhé, potvrzení pravdy vyslovené na bezpečnostní konferenci v Mnichově 2007 a během 13 let. Za třetí, pravdu o tom, kdo a s jakým cílem financoval německý meziválečný průmysl a kdo se choval a chová i dnes pokrytecky. Jinými slovy a krátce, v řeči bojových umění příspěvek nepředstavuje jeden úder, ale celou sérii. Z ní se západní elity, včetně polských a pobaltských, hned tak nezotaví. Ani v karanténě. Protože každé napsané obsahuje také důležité nenapsané, nacházející se mezi řádky a slovy, krátce připomínám. Za prvé, byla to Velká Británie, kdo vedl polské elity proti Sovětskému svazu kvůli rozšíření svého impéria o Bělorusko, Československo, západní Ukrajinu, Pobaltí. Polsko muselo být oslabeno, vráceno do svých etnických hranic, aby nevzniklo pro Velkou Británii silné německo-polské společenství. Za druhé, Putin zrušil spojení k naději, že se Ruská federace vrátí do role slouhy západních ideologických a duchovních hodnot 90. let minulého století. K tomu jenom přidám ještě myšlenku, že stále více je to patrné, že Rusko, pokud tedy bude pod vedením Vladimíra Putina, se bude orientovat na lidskost, na lidské hodnoty, na spolupráci, na solidaritu mezi lidmi. A to bylo velmi dobře slyšet z jeho projevu ze včerejška, kdy hovořil k lidem před den před přehlídkou a zároveň několik dní před důležitým hlasováním v referendu, které bude 1. července, v referendu o změnách v ústavě.
to skutečně ten projev byl nejen brilantní, ale nesmírně lidský. Kdo umíte byť i jen trochu rusky, tak si to najděte na YouTube a podívejte se na to, stojí to za to. Zase se vracíme k článku. Za třetí, v Ruské federaci se realizuje, nehledě na pandemii, sankce a Západem posílenou pátou kolonu a vlnotvůrce, projekt státní suverenity a nacionalizace elit. Za čtvrté, Putinův příspěvek představuje výzvu RF ve formě veřejného vyhlášení jejího odporu stávajícímu světovému řádu. Takovou veřejnou výzvu si doposud nedovolila ani hospodářsky silnější Čína. Putin indikuje, že přilámání chleba dojde na vojenskou sílu, motivaci vojáků a jednotu lidu. K němu se mohou přiřadit i nacionalizované hospodářské elity, budou-li chtít přežít a žít. Ty budou muset pochopit i roli Stalina, oddělení represí od pozice SSSR a války na život a na smrt a naučit se nazpaměť svědectví premiérů Winstona Churchilla a Davida Lloyd George. Za páté, doba zveřejnění příspěvku se mi jeví ideální. Západ oslabuje, systémová krize nabírá na síle, státnost a suverenita států Evropské unie ztrácejí na síle. Myslím si, že Evropská unie ztrácí na síle, ale že ty národní státy, zejména některé, například V4, že tam ta suverenita se pomaloučku začíná posilovat. Ono to ještě není moc vidět, ale některá ta prohlášení našich politiků už dávají tušit, že se snad něco podobného pomaloučku připravuje a chystá vys. Například, jak jsem včera vás o tom informovala v Letem světem internetem, že pan Babiš prohlásil, že nikdo nám do naší zemičky nebude mluvit, ani silní, ani velcí a tak dále. A zase se vracíme k článku. Nehledě na uvedené, Putin jako sportovec nezabíjí protivníka. V příspěvku nabízí možnost vzdát se a žít. Platí to pro Západ, včetně Evropské unie. Ve spojení v úvodu zmíněném interview Nikolaje Patruševa, v tomto příspěvku nepopsaném rozlučkovém interview Dmitrije Medvěděva s neoliberalismem v Ruské federaci, tak o tom ani nevím, o tom příspěvku, zřejmě tedy něco takového pan Medvěděv učinil, nějaký takový rozhovor měl. Západ, včetně Evropské unie a pátých kolon, všichni mají příležitost neztratit tvář, zůstat ve hře a chovat se korektně v rámci dohod. Tentokrát ale tvrdých a ne pod kontrolou Západu. Dojde-li však, jak jsem psal v jednom z posledních příspěvků, k odchodu do roku 2030 USA a Spojeného království z OSN, vznikne nová instituce, v níž budou členy Ruská federace a Čínská lidová republika a další státy spoluurčující budoucnost 21. století. Vlády členských států EU nesou velkou odpovědnost a mají povinnost před svými občany a měly by konat v jejich zájmu. To i proto, že Západ a EU již dnes neurčují pravidla hry a Evropské unii hrozí nebezpečí stát se plnohodnotnou kolonií páru anglosasů USA / UK. Kromě toho platí, postaru se žít nedá. Tady bych nesouhlasila, kolonií těchto dvou v uvozovkách gigantů jsme už byli a teď se od nich odpoutáváme. Mám teď na mysli Evropskou unii jako takovou, takže pokud bychom byli něčí kolonií, tak by to byla Čína a část západní Evropy by spadla pod Írán, patrně
ve formě evropského islámského chalífátu. Ale to je v podstatě drobnost ve srovnání s tím, co pan Campbell píše, a myslím si, že je to velmi trefné. Jinak mimochodem pan Campbell dlouhodobě komentuje určité události a nejspíš je to člověk globálního prediktora, nebo on to možná ani neví, ale zdá se, že to spojení nějaké tam bude. Takže zároveň to může být i takovým vzkazem globalistů. Buď ve smyslu, jak oni chápou ten článek Vladimíra Putina, anebo a to spíš v tom smyslu, že zatím to stojí, protože si lze dost těžko představit, že by ten článek byl zveřejněn v National Interest bez toho, aby byl Vladimír Putin de facto dohodnut s globálním zákulisím, že to v tuto chvíli takto proběhne. Ale také je možné, a to by bylo vynikající, tak já to zaklepu, ať to nezakřikneme, také je možné, že se mění poměr sil a že Vladimír Putin už nepotřebuje, kdo ví jak, souhlas globálního zákulisí, že už určité věci víceméně oznamuje. Ale jak říkám, nechci to zakřiknout, samozřejmě toto jsou jenom dedukce, nebo spíš naznačujeme možnosti, v jakém asi poměru by ty vztahy mohly být. Každopádně, pokud vyšel ten článek tam, kde vyšel, tak to muselo být s posvěcením globálního prediktora, alespoň tak se domnívám. A jdeme zpátky k článku. V novém uspořádání světa bude muset být více sociální, právní a rasové spravedlivosti a moc kapitálu nad člověkem a jeho důstojností bude muset být poražena, jestliže má dojít k delší mírové pauze. Protože v přírodním archetypu člověka je obsažen prvek konfliktu, bez nového uspořádání mezinárodních vztahů se neobejdeme. Ruská federace s prezidentem Putinem i bez něho si s pravděpodobností hraničící s jistotou nenechá ujít příležitost vyhrát bez krve prolití válku po prohrané studené válce a neúspěchu tzv. Demokratů, pomlčka neoliberálů. Tomu nasvědčuje trend k radikální změně fungování soudů, protiextremistických zákonů, podpory ruských nevládních, sociálně orientovaných organizací a výběru elit po pandemii měnící typy hospodářství, řízení státu, úřednický aparát a také mezinárodní vztahy. Jak toho dosáhnout, když labuť se snaží letět vysoko, rak používá zpátečku a štiku to táhne do hloubky, nevím. Vím ale, že kapka proráží kámen nikoli silou, ale opakovaným kapáním. Abych věděl více ke dni vyúčtování a začátku nového, přečtu si mezi tím v ruštině knihu na nereálné téma autora Alexeje Chaprova 1971 Smyčka anakondy. Souhlasu netřeba. Tak to hodnotí článek Vladimíra Vladimiroviče Putina, který vyšel 19. června na stránkách periodika National Interest v elektronické formě, pan Jan Campbell. A já doufám, vážení přátelé, že toto jeho precizní zpracování dané problematiky vám pomohlo se zorientovat a také si třeba i lépe zapamatovat, co všechno ten článek obsahoval a jaké to může mít důsledky, protože je to nesmírně
důležitý milník a je to důležité nejen pro nás, pro celou Evropu, samozřejmě pro Ruskou federaci, ale de facto pro celý svět. Budeme s napětím sledovat, jak se bude dál vyvíjet tento boj. Dnes už můžeme říci dvou koncepcí. De facto pan Campbell jinými slovy popisuje to též. A sice staré koncepce, davoelitární, v níž člověk člověku je vlkem, kapitál je vším, ultratenká skupina lidí vládne zbytku a ten zbytek se snaží co nejvíce si podrobit a zotročit. A koncepce zcela odlišné, kde člověk člověku jest bratrem a veškeré mezinárodní vztahy, ale i vztahy uvnitř států se odvíjejí na bázi solidarity, spolupráce, morálky a mravnosti. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem.